Zdravíčko tady Čokotola, vás tam u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme, jaký to je, když já společně s Tomášem nespíme okolo 30 hodin. Tomáš to sice zvládal o něco líp, ale já jsem byl na tom o něco hůř. Vypadal jsem a zněl jsem trošku jako z jiného světa. Stejně tak s námi byl i Straferino, který dlouho nespal, no a my se jdeme kouknout, jak to vůbec s náma dopadlo. Si 10 minut, tak budem rád, co? Yes, jako u něho bych se to nedočkal, ale... A možná u mě, když budu ale hrát, tohle pořád. Všechno je v tím jako možný. To. Tohle bych řekl. To. Že? Říkáme, že jsi dobrý. Jo? Ale, jo, no, však jsem vyhrál, potahal jsem. PUBG. PUBG, ale CSko, vole. PUBG sračka. To co? CSko je sračka. Co? Ty se nachytal sám, vole. Že mám brain damage, ty vole. Máš brain damage celý život, ale. Proto jsem tak vtipný. To bylo ale poradit, nemělo to být vtipný, vole. Zajedu tady do gumy. Bendita? Lopata? To je lopata? Ne, to je impala. Lopata. Lopata. Tak lopata padáme, no. Padáme na lopatu. Počkej, kámo, jdeme ti. Padáme teda na tu lopatu? Jo. Jo? Padám tam, ne? Lopata padá do lopaty, vole. No, tak teda já jsem mrtvý. Opláce šířka, no. Já si zajedu semka do chaloupky. No, tady budu mít aspoň minigun. Do chaloupky. No a mám tady úplný, že... hovínko. Tulu! Tak já myslím, mám tady borca docela, jako no. To všichni možná. Tady máme borca. Ne! Děláš? Dobre, neumírej! Už umíráš? Proč umíráš, ano? Já jsem tuhej. Oni jasně, že mě dodělá, vole. Lo, tak nemáš umírat, vole. Kamu, já jsem byl v pasti. Jsme tu v pasti? Vlastně ano, my všichni. A, no jasně, jsem dostal... Dobře. Může si taky prdeli. Teď takhle hráš furt den CSku, no. Tome, ready? Ty, už tam jdu, už valí. A protože on má prostě nový komp a málo zalagovaný. To je nemám, prostě to je ta hra je zalagovaná, vli. Má slojíš. No jasný, vole. Ježiť, já jsem si chytl do dráty. Co? Jaké dráty, vole. Tady byly ostatní dráty, já jsem se nechytl. To tě zabije asi, vole. Monte Nuevo, jo. No prostě Monte, jak ten jogurt. Monte! Čokoládové Monte. Osladí vám den. N-wordy, prosím. Jakože třeba Nutella? To stačilo asi 50, když to řekne za jednou stream ten debil. Jakože třeba Nutella? No a taky bych se dalo k tomu. Nutelka. Takovou tu černou. Takovou tu pořádně přismahlou. Co? Přismahlou, ty si smažíš, vole, Nutella na pánvičce nebo co? Jo. To je takový Netflix adaptiš. Normálně Nutella a kyselý okurky. Mňamka, vole. No ještě aby ne, ty vole. Kubidubidu, where are you? Usain Bolt is for you here. Okay. A můžeš si pořád říkám, vole, s kým to hrál, vole. Ty jsi v pohodě třeba, vole. Ty postih. No to jsi ty. Čeláš, kámo. Tady máš batoužek. Ježiš, co je? To se zlekl, vole, fakt moc. Je tam někdo? Já mám lidi dělal hodně zatím, ale jsou tady dva. Jsem dead asi. Čau. Čus, přišel jsi zachránit? Jo, jsem tady pro tebe. Zdrej. Pojď zdráme. Skoj se. Zdrej. On mě nemůže trefit. Můžel jsi taky? Jo. Já se po něm prostě střílel kuší, ale ono to nestřílelo. Kámo, reálně, já jsem po něm střelil a on se pohl, já jsem po něm střelil a on se pohl, pak jsem netrefil a on se pohl. Hej ty vole, tady, to jsou vždycky takový naspíděnci, vole, v těch kvorech. Jaký by to bylo mít dredy v prdeli? Nevím, asi vlasovitý. Ne, ale představ si, kdyby vzal jeden dred v prdeli, tak by to bylo jako hovno, ne? Co drčí z prdele? Ty jsi fakt úplně postižený, ale... Kámo, jak tě může napadat jako pičovina, vole? Nebo to můžeš brát jako ocas. Já jsem myslel, že jdem hrát PUBG, ty vole. No, teď tě lituju docela, že hraješ s náma, vole. Na banditu. Ne, na banditu ne.
Jo, na Bandita. Jo, jo. Bandita? Bandita! Jsem dostal achievement, že airborne. Jo, co to znamená v angličtině? Narozen pro vzduch. No, no co? To se mě nenapadlo ještě. Jsem avatar, kámo, narozen pro vzduch. Mala na mém avatarovi, ne, ty vole? Dobrý, já jsi to stihl. Počkej, co tady dělám? Moc. Ty prostě čurde, prostě loot, to je v píči. Musíš počítat s tím. No, ano, běž si okna, nevím, on se self-revivenul. Ani že okno chmu, vole. Dobře, aj ten druhý. Pojď, co dáš? Věřím ti. Jde ti. Asi granát, tak jo. Granát. Tobě. No, easy, bro. Nice. Ještě barát. Poslední mě zabil! Vystřílel. Jak to ale vystřílel, ty vole. Čau! Ty vole. Moc. Ha, džuk. Juke? Juke. To piče. Tak jo, prdele už. Tomáši? Ne. Jak vzniklo tvoje jméno? Kamo. No? Jakože z to a máš, chápeš? Tomáš. Jakože se to. Kámo, ale toto jakože na skvory bude topovička. Mm-hmm. No tak to bude tak úžasný, to vole. Kámo, tady tak možná tak na duo. Hele, sleduj. Půjdeme na bagra a půjdeme do těch prvních dvou. Do těch prvních dvou. To je strašně blízko, takže bych doporučoval podat cenery. Aha, vypadá to, že to je daleko, ale pšt. Tady není. Zmizel. Bez tak. Ty vole, co chceš pokud? Mrtvej, musíme jít pryč, rychlejš. Pryč, já jsem se, že to je borec za mě, se teďka vole, načetl ty vole, šutr. Stal jsem hlavu, já mám málo HP, jak chcipnu. SLR. Na. Co? Jo, aha. Odnes ho, když tak radši. Myslím, jde vole. Já jsem tady medic. Mrtvej nebo nokli? Je mrtvej. Poškávají až se do fajti. Tady jsou. Já v pohodě, já nepotřebuju. No, já ti právě že ještě dám. Dostal hit. Dostal jsem knock. Tak to je dobrý, no. Jdeš za mnou. No já jsem knocklej, že? Hm. Víš, beze mě, nemáš zónu, bacha. Ty mi se řekoule, vole. Kolik chce? Ne, kdyby jsi to dal na tapování, vole. Už nikdy kvody, vole. Nikdy. No a takhle vypadaly naše hry bez 30 hodin spánku. Doufám, že jste si to užili. Dejte like, odběr, popřípadě komentář. A my se vidíme u dalšího videa. Ta zatím čus.